Tak, dobrá. Pojďme teda na tu amnézii, jestli jste připraveni. Amnézie Nebelt, teda Rebirth. Tak, a my pokračujeme v krasoprasovitě za tuto milou mladou ženu, která se rozhodně nebojí žádného bubáka. Dávno bylo to před rokem. No, tak nějak jsem si myslel, no. Tak relativně nedávno, ale tak jakože z pohledu vývoje hry je to nedávno. Třeba Subnautiku můžeme očekávat možná tak 2025 a to už je to nějaká doba od té předchozí. Takže ono záleží, no. Mám také podezření, že dnes to nestíhám doeditovat a uploadnout, tak se velmi omlouvám, ale mou MMO kolekci pošlu ve středu. V pořádku, v pořádku. Víš, že by to šlašilo jako vyfotit, ale to už bych chtěl asi moc. Tak, jdem na to. Ačujete, musíte mě podpořit, než mi budete strašit, jo? Jo, jsme tady. Načti se texturo, prosím. Děkuji. Bubu, ne. Ty. Chuligáni. Žádný bububu. Nebude. Nebubude. Tady je hrozný, že ona, paní, má hrozný červíčky už hrozně brzo. Já jsem se mi nějak dostat tam. Jdi pryč, kýble. No, se mnou teďko se mega těším do Friends Play série, určitě. Určitě. Tak, tady nahoře nic nebylo, pokud se nepletu, ale půjdeme se podívat pro jistotu. Taky nic. Zkaž ducha, zkus mu potřást pravicí. Fakt není ideální způsob smrti. Ale, tak co ty víš? Třeba jo? Nebo, asi jako ne, ale nikdy nevíš. Nikdy nevíš. Neříkej, dokud to neskusil. Dobře. Zapálíme si tuhle špelonku. Zapálíme klacky. Ne? Dobře. Já teď ale reálně moc nevím. Tady jsme podle mě četli. Asi záleží, při čem ho dostaneš, pravda? Tak jsem to, ale asi taky, no. Asi spíš jakože, já nevím. Když dostaneš infrakr, tak to jako není tak hrozný, jako třeba když se topíš. Pozor. Tady to bylo zavřený. Což znamená, že buď jsme tady už byli, nebo jsme tady naopak vůbec nebyli. Co je tohle za díru? Proč nám zasla lampa? Počkat, mám nějaký, já nemám žádný. Já nemám olej! Olejnatost. Na díry bacha, no to teda. My jsme to pecitě tak rozpalili, ano. Daperko, čau, vítej, jak se máš? Ty červičky jsou nic proti tomu, co tě ještě v té hře čeká. Super. Já bych se radši utopila, taká pomalá písmo smrt. Ne. Jako utopice je prej úplně jako nejhorší způsob, jak umřít. Prej. Protože se dusíš a prostě než ti dojde kyslík, tak se topíš. Ne, ale teď vážně, jak se tam dostat? To není nikdo vybav... Ne!
Waffen sie nicht. Máš se s tím srovnat? A pak prostě jen dead? Ne. Ty prostě mučivě umíráš, dokud ti nedojde kyslík, který omráčí tvůj mozek. No. To nebo se asi. Ano. Jdu se napít. Just suck als voi si fütz wedel na bise. Ne, nebafejte na mě. Děkuji, Žekle. Když máš názor na Fortnite, přidali tam Zero Build, to už se to dá hrát. Ale třeba to Zero Build je pro mě docela ideální, protože jakmile to začneš hrát a v půl vteřině před tebou šestiletý chlapec postaví mrakodrap a pak tě sejme do hlavy a takhle dělá, lelelelele, tak jako, já nevím. Já jsem viděl, jak se to staví a jak se to dělá a to je prostě, to je o muscle memory, prostě učení se cukavých pohybů rukama. Přičemž tak či onak stavíš nějaký stavby. Pozor. Olej na ta olej na tost. Co pak máme tady? Sirky. Výborně. Nejde o to, abys to hrál tu hru, ale by to tebe a diváky uspokojilo, byla to zabava. To je pravda, no. To i tady psali na začátku téhle hry, že to vlastně není o tom, aby si to dohrál co nejlíp, ale je to spíš o tom, aby si z toho hru užil. Aby si užil ten zážitek, který autoři zamýšleli. Ale já teď fakt jako jsem trošku ztracený. Kdo je ztracený, nebude nalezený. Hlasy mi šeptají. What? A tohle už jsme prostě starý, taky bych to nedala. No právě, ale tím, že Fortnite zakázal, nebo udělal ten mod, ve kterém je zakázáno to stavění. Tak to jako dává smysl pro lidi, jako jsem já. Na ty, děkuji za 33 měsíců, čau, vítej. Jak se máš, jak se daří, pošlete jí spoustu srdíček. Nakaž se aspoň tady, chcete vidět. Mám tady 101, chcete vidět aspoň 150 srdíček. Díky moc. Já dneska viděl novou scénu Fortnite, a i když nejsem milovníkem této hry ani hráč, vypadá to dobře. Fakt? OK. Dáme teda ještě věštce. Otázka zní... Jak zní otázka? Podaří se mi zkoušky na první pokus? Jdem se zeptat. Pana věštce. Být na streamu 5 lidí vydělávat 100 000, nebo být na streamu 200 lidí vydělávat 50 000. Já jako jsem myslel, že řekneš třeba 10 000. Ano. Držíme palce. Hele, to je asi o tom, jak já to tady jakože dělám furt. Protože já jsem nikdy nejel primárně na čísla, ale spíš na to, co mě a vás bavilo. A když tady mám prostě fajnovou komunitu, vždycky spíš vezmu fajnový pokec, u kterého si užiju stream, než abych tady třeba streamoval Raid Shadow Legends a měl z toho nějaký penízky, který to já samozřejmě vždycky člověk potřebuje peníze, jo, v dnešním světě, ale prostě nevím, furt mi to přijde lepší, než abych ta jsou pavoucí, než abych dělal něco, co mě nebaví a měl tady lidi, kteří to jako nevím, víte, co tím myslím. Prostě mnohem radši budu dělat, co nás baví a budu tady mít fajnou komunitu, i když o méně lidech, než abych to tady tlačil na nějaký čísla na sílu. Če? Nic se neděje. Nic se neděje. Všechno je v poři. Na svůj pokec můžeš mít jak s 5 lidma, tak s 200, to záleží.
Ano, určitě. Wait a minute, co je tohle? Tady jsme nebyli. Tady jsme nebyli ještě. Co to je? Nevím. Asi bychom možná mohli to zapálit tady. Tuhle špeluňku. Je to tady tak nějak... Hej, proč mi to už zhaslo? Protože jsem běžel. Dobře. Můžu se tady někam vyskákat? Parkour! Dobře, vydrž, broučkové v hlavě jsou jenom... Jenom mýtus. Nevěř tomu. Je to mýtus! Je to mýtus! Krásně moudro. To jsem říkal. Tak. Zjistili, má už ten čest stříháš docela blbě. Asi ne, nezbytně. Asi ne, nezbytně. My jsme tady, že jo. My potřebujeme tenhle ten bimbrlík, který jsme tam dali. A teďko... Problém je ten, že já když to zatočím, tak ono to vyjede nahoru, jenomže... Tady nejsou prkna. Buga buga tuga muga kuga duga bubu buga laga kaga hu hu kba xd. Co to bylo? Co to bylo za zaříkávadlo? Petře, děkuji za 51 huga čuga luga buga buga. Co? Děkuji moc. Yes! Petře, děkuji moc za 51. Pošlete mu spoustu srdíček. Krásné, krásné. Taky se ptá, co chcete, buď... milujete jeho tvorbu? Nebo jste ovce, co potřebují za tou masou, i když jste na konci řezník? I když je na konci řezník? Jo, tak hele, zase... Zase bych to jako... Oh, počkat. Jak being near monsters? Co being near monsters? Červíčci. Jsou jen mýtus. Jsem mrtvo. Je to mýtus. Červíci jsou mýtus. Ne. Světlo. Vidíme světlo, je nám lépe. Hasni tu sirku. Ne. Červíci jsou mýtus. Tady není svíčka. Tady je svíčka. Zapal to. Super. Co ty a WoW? Hrával jsem dlouho. Byl jsem velký WoWkař. Teď už na to bohužel není čas. Hello. How are you? I am under the water. Možný výkřik? No, ano. Nechci to jenom. Čau. Když jsi zahrál v Robloxu Doors? Hrál jsem. Vím, že je to dobré. Tohle nejde odtlačit. OK. Huh. Jsi bláho. Dáme! V klidu, prosím. Bacha na toho bubáka je pěkně hnusnej. Není, nesmíte se koukat na jeho... vzezření. Nesmíte soudit lidi podle jejich... Ježišmarja. Ne, červíci jsou mýtus! Červíci jsou mýtus! Strudl, musíme udělat strudl! Ne, udělej strudl! Dobrý, Koukám do světla. Je to mýtus. Pěkně to blbne předplat, ne? Jak to? Tak, já vím, že ne, ale jsem prigrázný ostravák, takže mám názor i na to, o čem vím velký kulový výhoda, když mluvíš rychle často víc, než bych měl. Takový lidi jsou taky potřeba. Já se nebojím, či to já se vůbec nebojím. Kuk? Tamhle někdo leží.
jsem si ho teď koupila. Aha. Děkuju. A snad to nějak to bude vyskočit. Červíci jsou mýtus. Jdeme za světlem. Takže nechoď za světlem. No, ano. Ale tady světlo je kámoš. A bubáci nejsou kámoš. Dobře. A máš to. Ha! Červíci jsou mýtus. Světlo je kámoš. Tak. Musím do postele ráno do práce, tak se to mějte krásně. Tak jo, nezlobte a dobrou noc. A přesně tak. Poslouchejte Pinky, buďte hodní lidé. Tam je důra. To je mi ale pěkné. Jdou po mně. Žež já jsem se lek toho stínu. Tak, to říkáte, že jsou mýtus, dokud tě nesežerou zaživa. No to jako jo, ale... Červici jsou mýtus. A bubák je taky mýtus. Že jo. A mě nechozl... No, červíci jsou mýtus, červíci jsou mýtus. Koukám do světla, červíci jsou mýtus. A čem to je ve zkratce? Jsme ženská, co letěla se svým mužem... ...letadlem. Následně jsme ztroskotali a následně jsme se probrali v tom letadle, ale už bylo zarostlý a my si vůbec nic nepamatujeme a jsme ve světě, kde máme divné hodinky, které ukazují do světla a jsou tady divní bubáci. A my si musíme vzpomenout, co se dělo, co to... Bubáci jsou mýtus. What? Když stojí za tebou. Tak trošku, no. Pořádně žilnatý ručičky. Počkat, ale... To tak jako trošku vypadá, že my jsme ten bubák. Ale očividně někdo je taky bubák. Nebo? Nás sežral a tohle je checkpoint. Hello, how are you? Mexitron, děkuji za 14 měsíců, děkuji. Děkuji moc, pošlete jí taky spoustu srdíček do chatu. 14 měsíců a já tu zrovna umírám na covid. Já jde. Zdravím lidi v chatu, co jsem se s nimi dřív bavila. Ale taky máme tady nový kamarády. S těma se taky musíš bavit. Ale děkuji. Co by tu dělal mýtus, ten je u Herdina? Taky možnost. Hororovky nehrajou pro mě hororový Minecraft, když je noc. Jo, Minecraft je hororový. Občas. Hlavně když jsi v kejvce a ozve se takový to dum. Počkat, ale teď je tady otevřeno. OK, máme 7 sirek. Pojďme tady pozapálit. Hýbe se trošku. Beru flintu, ne, tak neberu flintu. Tomáš! Okay. Trochu strašidelné. Sírečky. Vůbec to není strašidelný. Že ne?
Mám kouli. Ze železa. Aspoň jednu. Nebojím se ji použít. Tak jsi přijde dobrou noc, hlavně skvělý zbytek streamu, já zase jdu o dům dál. Jdu se dát nějaké tvé video na YouTube, užívají, nebo jsme tu s tebou. Děkuji. Okay. Měj se krásně mimochodem, čau čau čau. Michael, byl totální horor v době, kdy se v každém launcheru psalo u nových verzí jako nová feature Remove the Herobrine. Co teda? Look you, čau, vítej. Kniho. Olej v té lanterně se míně extrémně rychlo, ale na to už asi přišel, keď čiš, než já máš červíky, mělo by to trošku pomoct od strachu. Okej. Okay. Ale tady je světlo, tady nemusíme zapalovat. Svítička. Že oni otevřeli hrobku a teď tam řádí faraonova pomsta. No, to je možný. To je možné. Tudy ne. Tudy taky ne. Tudy ano. Hele, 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 nevrzej. Never sky, never sky. Tady jsme nebyli, určitě. Ježiš. Shit, shit. Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Nič také, nič také. Nič také. V klidu si počteme. 13. březen 1929. Ble, ble, ble. Ble, ble, ble. Není to E, ale X. X jako Obelix. Oh, našel jsem Gina. Dobrý, jsme v pohodě. Sýrečky. Hodinky. Tokín. OK. Nic. No ale dobře, ale je to... Jdu taky chránit, usínám na klávesnici, užívejte hru, čtete, nechci si se nenech... Zastrašit, vystrašit, hlavně bacha na ten infrakrt. Jsem sobě a chci, ať dál natáčíš video a streamuješ. Dobře, dobře, děkuju. Děkuju, šakale. Měj se krásně, dobrou noc. Halo. Já se tady ale už opravdu začínám trochu ztrácet. Co tady čvachtá? O ne, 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 pryč. Zlý, nepěkná věc. Fujky. No, dobře. Co kdybych jakože šel pryč? Prolezu tady. Ma... Fuj. Ah. Nebuď vždy na streamech tak roztomilý. Jinak Amnézia je fakt dokonalá hra. Hehehehe. Děkuju. Ale víš, jak jsem se lekl? Děkuji za 51. On mi zde zavřel. Hadra plátek. Bacha by ti nezdivočila. Cože, co? Ta hudba je hrozná. Každopádně děkuji za 51, děkuji moc. Dobře, takže zabludíš ve vlastním studiu, jsme si už zvykli. Ne. Tady to divně šustí. A, to já tady.
Brouček, chápu. Hezké, nemilé, nechce se mi. Tak bude creepy, je hodně creepy. Takový to budování konstantního napětí. Co mi na to řekli elektrikáři? Mission complete. Sakra. V tuhle chvíli bych se protáhl tuhle s tou škvírkou a bylo by mi to úplně jedno. Jdu v jářku. 22. Ej, placák. Jak bys hodnotil zvukové efekty v této hře? No, až moc dobrý. Prkno. To je maska. To je ta maska. Maska Ilona Maska. Co se stalo? Co se zde píše? 16. května 1839. Drahý hajzl. Dobře. Dostal jsem nějaký achievement. Doufám, že nebyl důležitý. Možná nemusí být až také zlé to hrát, ale se představit na místě té postavy, to by bylo naprd. Hele, ono, obecně, vždycky, když hraješ hororovku, tak je to desetkrát, možná stokrát děsivější, než na to jenom koukat. Protože už jenom ten pocit, že ty seš tady, je o dost brutálnější. A teď si představit, že jako nehraješ hru, ale jako seš tam opravdu. To není úplně hezká představa. Jdi pryč. Tak. Tak teďka bych řekl free power. To jo, no. Plácanec. Na zadec. Hele, já nevím, tyjo. Co tady vlastně máme udělat? A, olíček. Olejnatost. Výborně. Large flask of lamp oil. Cool. Cool. Nevíš to úzko? Talon 44 cc na Děkuju moc. Ahoj, co se tu na Twitchi děje z komunitu, že to máš len 49 lidí než obvykle. A ono to teď je takový obecně celoplošně na Twitchi takový trošinku to. Ale jinak je pondělí večer. Jasně. Hrajeme hororovku. Každopádně výborný, vítej u nás. Vítej, jak se máš? Já to mi moc nevysvětlilo, ale dobře. Ty zvuky jsou tady fakt jako hodně nehezký. Chod bejt. Ta atmosféra, kterou to vytváří, je dost děsivá. Přinejmenším. Ale já nevím, co tady mám dělat. Jen voda naky. Doufám, že aspoň 40%. Ne, jenom voda. To si pamatuju, když se hrála hororovka, tak to bylo přes 100 lidí. Jo, to jo, ale říkám, teďko celoplošně. Twitch zažívá trošku úpadek, ono, když se koukneš i na ostatní streamery, tak taky mají jakoby o dost méně diváků sledujících. A navíc jako třeba někdo teďko nemá čas před Vánocema a tak. A nebo, a to je docela pravděpodobné, už nejsem zajímavý. I hope the batteries don't run out. Červíci jsou mýtus. Ne, vážně, já se musím dostat podle mě tam dolů. Můžu to tady přeskočit? Asi ne, co?
Co? Co to bylo? To je možná dobře, že jsem to neviděl. Tady je streamer, ano, je to tak. Už se máme pro dnešek taky rozloučím, adios. Ježiš! NELEKE za každé leknutí bys se mohl napít pitička či chyči. Hello, how are you? I am under the water. Fuj, jsi se lek. Děkuji za 52. Ne, vy mi děláte, přátelé. Se s nůžky a půjdu s nima. Vím, že se nemá běhat s nůžkama, ale já to udělám. Jdi a otevři mi. A teď vážně, ale kam mám jít? Jak si tam? Džám, prostě to přelez! Dělej! Zbožňuji, jak se lékáš. Ne, to je skvělý. Já už se vedu osím pořád už, protože bydím v tom vším městě. Já jsem přímo u epicentra, takže pojistka, když otravuju, tak naznačí a oni přestanou. To je drsný, no. Ale tak, jestli to funguje, tak aspoň tak. Pusti mě dovnitř. Nebo ven. Chce tam posunout ten sud? Kam? Buff. Děkuju. Ne, že bych měl teďko srdce až v žaludku. Děkuji za 101. Děkuji moc. Létající červík. Červík Pepík. Nechci se mi. Dokolik je stream? Většinou tak do 4:12. Tady nic, tady je to v pohodě. Nic, nikdo tu není. Není tu nic. Co to bylo? Já si konečně užívám život? Ne. Au. Tam jsem asi neměl chodit, co? Protože jsme zase tady dole a já nevím kudy. Skvělý. Nevím, jestli třeba sundat tričko, jestli zase zajímavý. Super, no. To si rovnou můžu založit OnlyFans. Jenom větráky tady. Ne. Já už zase nevím, kudy jsem šel. Nebudu. Jo, dobrý, tady. Tady, tudy má. Naštěstí počítali s lidmi, jako jsem já. Není horko, není mi horko. Bylo kuřecí nožky. Ne. Ne. Žuga buga tuga muga pokus číslo 2 baf. Co se jako má vej tohleto, já se to vždycky kouknu a vy na mě takhle vytasíte. Petře, děkuju moc. A tam jsem doslova teďko byl. Děkuji moc za 51. Ale nestrašte mě, chuli hráčci. Oáze klidu. Klidu a míru. Budou kuřecí prsíčka. Nebudou kuřecí prsíčka. Ježišmarja. Ach jo. Tak. Ne. Nic takového. Nic takového, kamarádi, přátelé. Ale... Co to bylo? Co můžu opravit? Počkat.
Děkuju, že jsi mi to řekla. To brzo. I cannot move it like this. Takže já musím najít kolo. Fakt skvělý. Opravdu úžasný. Kde je kolo? Where is the kolo? Hello, how are you? I need your kolo. Give me your kolo. V klidu. Koukej do světla. A podle doby jsem se přišel podívat a všiml jsem si, že jsi změnil pozadí. Jo, Martine, čau. Čau, jak se vede, jak se máš? Takhle. Pozadí, na kterém sedím, je stále stejné. Ale jinak jo. To je ono, máme kolo. Je divný, když kámošovi říkám zlato? Ano. Ale. Jestli to bere, tak v pohodě. Dobrý. Mám kolo! Nechme bejt, mám kolo. Tak, je tu pistol zabito. To jsem chtěl. Šoš. Tlačíme to. Zkus si zajídlo, když z větší části všechno dá jak ponožky. Zkus ponožky. Třeba zrovna ponožky budou chutnat jinak. OK. Dobře. Už jsi viděl bubáka? Ano, už jsme viděli bubáka. Tak, lalala. Čau. František, samozřejmě. Klasický rozvič tu. V klidu, Maňčko. Zapálíme tuhle špeluňku. Dobrý, v klidu. Milé. Takovými to kratochvílemi si tady krátili čas. Já mám židli. Že já tě kuchnu. Proč? Já jsem vesměs hodný chlapec. Říkám zlatu už pár let, no, vzhledem k, jak se začal v poslední době chovat, trochu toho lituju. Máš takové podezření, že něco není v pořádku? Po tom, co ti řekl, že něco není v pořádku? Jsme tady. Proč to tu zavřu dveře? Hello, doctor, are you there? Král zámku, ano. Oh, thank God. It's me. It's Tazi. Mario. Trianon. Are you well? Jsem koupit yes. Sukni. Well, no. Not really, not at all. I can't remember anything. I'm pregnant. I'm lost. Dlouho jsme neskontrolovali bebe. I'm in a fort. We were here before, I think. I don't know. Doctor, okay. Where are you? We have found help. People in the village. Dnešku mám otázku, kolik platíte za svoz odpadu? Yes, well. What? Vůbec nevím. Yes, I see the village here on the map. Oh, thank God. But, okay. Doctor, please. Nyní dáš ty kolo, ale cíle jsme tě udělali, bo jedno přišli roku 863. It feels like I'm losing control. Potom jsem musel jeden z nich přejmenovat. Doctor? Doctor Metzger. Co?
Mapa, mapa. Dobře. Cosplay na Václava Klauze. Moje jiný. Tak. No a teďko asi předpokládám, že půjdeme tudy, že? Co by se mohlo stát? Dobrý večer, nerychle pozdravím, zase půjdu, zítra mám nabitý den. Všem andělským bytostem přeji hodně síly na zítra. Co by přeji také. Ano, ano, děkujeme. Vítej. Když máš strach a kontroluješ bebe, tak ti to pomáhá se trochu uklidnit. Hello, bebe. Bebe. Hello, bebe, how are you, bebe? Chápu, chápu, chápu. Takže když máme červíky a zkontrolujeme bebe, tak nemáme tolik červíků. Dobrý, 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 to je dobrý. Prvnou byla žena krádeč kola, protože se kola kradly už v 9. století. Je to tak. Seká se to? Hele, u mě je to v pohodě. Bobák! Máme tady bubáka. No ale takhle. My si nic nepamatujeme, takže... Fakt je docela možný, že my jsme bubák, ale... Na druhou stranu tady něco chodí a je to bubák, takže... Ahoj. Rozhodně bych nechtěl ztratit hlavu jako tenhle týpek. No. Počkat, co se tady píše? Quartermaster only. Dobře. Kdy už dostanu tu dvouhlavňovou brokovnici, jako v Dumovi? To tady je, že jo? Že jo? Že jo? Tak, sírečky, lampa, blé, blé, blé. Proč těch kapadl nebo co to je, nevyblíješ? Pečeš perníčky? Já určitě ne. Ne, ne, ne. Missing supplies. Ano. Klasicky. Taký astronom peče koperníčky, ale no tak. Ne. Jenom to nemyslí. Jeden pitlíček. Ah, druhý pitlíček, třetí pitlíček, dveře. Dělej, otevři ty dveře. Zdráme, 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 zdráme. Jejda. Listen, listen, listen. Jde se fanfarové bubanci, dobrou noc. Dobrou noc, dobrou noc, dobrou noc. Tak. Dám naši městské zatupitelstvo vyřešilo poplatek 900 korun. Zloději. Hello, baby. How are you, baby? Talk to me, baby. Talon 44 ZZC Bimblul? Dobře, dobře, dobře. Tady zapálíme svíčku, je to nezbytné. Lidi tam opravdu nedávno byli, otázka je, jestli jsou všichni pryč. To je pravda, no. A pak ho to spapalo. We escaped through the big gates into the pass. Okay. Takže by to jako čistě teoreticky mělo znamenat, že jdeme pryč odsaď, že jo? Proč ne?
Možná si Bubák a ten druhý je tvůj kámoš, teď se bojí. Asi jo, no. Asi chce jenom trochu pochopení. Okay. U nás zvyší každý rok na posled 30 eur na 40. Ježišmarja. To je ještě víc. Dobře. Čili nic. O nebafej na mě. I'm just not thirsty. I should be, I know, but I don't think I can stomach it. Ty jsi se jako reálně bál. Jak to, že nemám žízeň? There's nothing I can do about it. Hello, baby. Tak FT17. OK, dobře. Dobře, když jde Bubák spát, dívá se, jestli pospod stejně není Chuck Norris. Ano, to je pravda. Choco Orpion. Třeba ta příšera si ty hraješ ve vzpomínkách, když vzpomínky bylo, že tam vzpomínáš. No jako, jo, jo, to jsou moje vzpomínky. Jenomže, já nevím, co zatím jakože... Ono by to naznačovalo, že ta příšera jsme my, protože nám je divně. Ale na druhou stranu, tam je příšera fyzicky, která jde po nás. Ahoj. Ernest Dugli. Mateo Desroye. No. Proč musíme zase dovnitř? To nedává sisel. Dobře, no. Co podobného bylo při majáku? No právě. To bylo hodně podobné. Tady už jsem byl. Wait a minute, tady to bylo před chvilkou zavřený. No ale vždyť on říkal, že musíme jít pryč. Valím chráně taky hodně zdarů a úspěchu. Děkuju. Hele, čiže já už taky jdu spát, tak vám přeju při streamu hodně úspěchu, jo? Dobře to tu zvládněte a tak. Všichni tyhle vetřaci, že? No. Šlechtil až vyšlechtil. Chlapec. Ale já nemám klíč. Sleep stream? No, třeba. Třeba. Proč nejseš na menu? Já sám, hele, tomu moc nerozumím. Ale prostě... Z nějakého důvodu mě tam někdo nechce. A ani mi nechtějí říct, kdo mi tam nechce a proč. A to je asi tak nějak všechno, co mám za info, takže. Tak, nebo to může být, že jsi příšera a ta druhá si ty naozaj, ale v tvojich spekulacích. Možná. Tak já nevím, kam máme jít, jestli máme jít tam, ale... Ale tak dávalo by smysl, že to, když jsme přišli, tak máme jít zase pryč. Pryč. Možná, že máme jít tudy. A, tlač! No. Much too heavy. Možná, že by nám mohl pomoct ten tank. Co? Ne? Jakože bychom zmáškli tajemný čudlík a najednou by se objevila dírka. Foregnu, nebo se aspoň někdo ozval. Hele, gamer mi včera odpověděl. Asi v půl druhý ráno.
což mě zbudil. A víceméně jakoby odpověď jsem nedostal, jenom mi jako řekl, že snad to chápu a že on, že mu jako není příjemný to řešit. To mi bylo řečeno. Takže já nevím z té odpovědi jako vůbec nic. Netuším, komu tam vadím, jestli jemu nebo někomu jinému. A je mu nepříjemný to řešit, takže skoro jediný, co tam nikdy nikomu neprovedl. Tam asi nechtějí tam někoho, kdo nemá drama zapotřebí, jak si to nevím úplně vysvětlit. Já sám tomu fakt nerozumím. Ale takhle. Mohl jsem natočit drama video a všichni by to řešili, ale přijde mi to asi i zbytečný. Tak. Ten by to mi kdo? Co? Lidi moc netlačí, aby něco nevyběhlo. No právě. Ale já ale fakt nevím kudy. Tak tam prostě nejsi svěcen nebo tí basta? Jo, s tím už jsem se srovnal, ale spíš jako je to něco, co mi trošku mrzí. Protože jsem se tam těšil a jsou tam kamarádi. Nebo lidi, co jsem bral za kamarády. Teď je to možná jako nechtějí, ale dobře no. Já nevím, co kdybych to odpálil tady? Možná počkat, tady jsou vrátka, dvířka. Dvířka, vrátka, jdi pryč. Ten tak je zásadní. A říct si mi nešlo nic dělat, ne? Nebo jo? Petře, děkuji, jsi hodnej. Počkat. Ale určitě jsi to nemusel takhle jakože kvůli mě. No výborně, tak. Nic. Dobře. Tak, teda jsem si pozdravil členů, nikdo se mi tam nezdal taky, že by proti tobě něco měl. Proti tobě nemůže nikdo nic mít. Já taky to fakt jako reálně nevím. Ne, tady je klíč a my budeme muset ještě tam do toho. Kamarády máš i tu, a my ti jen tak neostřihneme bez vysvětlení. To je dobře, děkuju. No dobře, no tak teďko, ale v tom případě, kde byly ty vrátka, tady tu. To fakt nikdo nechce suba? Lidi tady nic nechtějí. A kdyby někdo z vás třeba chtěl? Třeba. Dobrý, tak dobrý, aspoň jsme se pohnuli. To kilo podle mě. Já nechci tady vyvíjet nějaký teorie. Mám sám nějaký jakože teorie, kdo by mohl, co by mohl. Ale všechno jsou to jenom teorie a mohli by napáchat víc škody než užitku. OK, olejnička. OK. Rozesvítíme si tady. Teď jako nevím, jestli je to úplně potřeba. If low on stock. Ano, vypadá to, že tady začínají docházet zásoby. Klasicky nic, že ano? Dobře. Tak,
vzpomínka, která je vzpomínkově vzpomínka, když ve vzpomínce na stylu vzpomíná vzpomínka je se vzpomínkou a vzpomínka v minulosti je tvou budoucností. Budoucnosti je tvou minulosti. Ježišmarja, dobře. Takže tam musíme dát nějaký výbušný bimbus a potom si vzít ten náboj a odnést to do toho tanku. Rozumím. Saltpeter... nechal jsem ho přesunout do skladu. Quartermaster, aha. Takže Saltpeter, který budeme potřebovat, je ve skladu Quartermastera. Pa. Do not leave the boxes in the sun. OK. A nějaký zásadní info, ale... Do not use on metal. Dobře. Co je tohle? Co to má dělat? OK. Tak, milujem tě XD. Dobře, děkuji, XD. Haló? Jakože... Já to tam vidím. Up! No dobře, tak nic. Co se tady stane? Počkej, zvedni to prosím. Haló? Tak. A hop. Jump. OK. Oh. I see. No, nemůžu to. Očividně asi ne. Welcome. Ježiš. To the China Club. Maria. Děkuji, McTitron, za gifty, co mám pro cukrboucha. Děkuji moc. To jsi mě napadlo, nechtěl bys někdy znovu zrobit to, jak se koukáš na nějaké fakt divné filmy na CFD. Naposledy, co jsi to robil, tak jsem o tebe poznal filmový skvost Robogeisha. Yes. Myslím, že mám pár filmů, se kterými bych si mohl i já přispět. Můžeme někdy, určitě. Určitě. Hele, to... Shit! To by trošku polechtělo bříšku. How are you, baby? Tak. Musíme se porozhlédnout. Co to je? Jo, dobře, takže... To. Dřevěný uhlí. Ještě něco se dá zapálit, tady to. Okay. Další sirky, výborně. Kladívko. Ukaž severenci. Není uvařeno. Dobře. What? Ne? Dobře, tak ne. Kladivo z houby, ano. Jak by řekl Trál. Do not remove the tools. Dobře. Tady taky nic. Uhlí. Co tohle? Nic. Počkej. A? Co? What? Zamota. Prosím. Otáčej s tím, prosím, nějak normálně. To se tak blbě točí. Prášek. Do kávy. A mně se zdála... Počkat. Fajn charcoal. Dobře. My tady musíme udělat ten náboj. Nějak. Haló?
Mother of God, what happened here? Okay. Nehezké. Maria. Asi by to chtělo trošinku posvítit tady. Ještě tady třeba vstít. Prčit, tak nic. Ještě kdybychom třeba tady někde stihli, co? Ne? Nevadí. Samozřejmě. A počkej, Sini, to zapal to, dělej! Děkuju, jsi fakt kámoš. Tak. Proč je tady tohle okno? Perfekt, Robo Geishu jsem minulý rok ukazoval ve škole na audiovizuální tvorbě učitelům a říkal, že to vypadá jako artisticky nedoceněný skvost. Taky že je. Stále ještě čeká na své docenění. Otevři to okno. Ahoj, ahoj Veru, jak se vede? Jej. Počkej, má klíč, má... Foj! Pavouk. No. Skladit ty dveře v kuchyni, hodit se bude. To. Šutry. Fuj. To je hnus. Tak. No dobře, rozumím. Kluč. Ještě se tady porozhlédneme. Co pak tady napsáno? Ble, ble, ble. Medicína, strong spirit, kids is not to be opened with, bleh, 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 okej. Okay. Círky, děkuji, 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 děkuji. Granáta. Co to bylo za zvuky tady? Rychlý posvět. Tak. Užívám si antibiotika, co ty na kašek si máš. Užívám si života. Asi podobně jako ty. Antibiotika. Každopádně, vítej u nás a doufám, že ti bude brzy lépe a antibiotika brzy zaberou a... Je. Yeah. Nemile. Pitlík. Ježišmarja. Zajímavé. Laudanum. Nepoužívat pro děti pod jeden rok? Nebo během těhotenství? Oh. Tak nic, no. Počkej, ale to jsem měl si vzít, ten granát. To jsem měl možná vzít. O! Já to nebyl. To už tak bylo, když jsem přišel. Stoprocentně. Můžu tam jít. Maybe this isn't such a great idea. What? Jo, takhle, já jsem to mohl tady takhle obejít. Aha. No, prostě. Ale... tak nevadí. Tak.
Jenom smíka, nech zajtra nezaspím, ale pěkný stream, ten miner si neber, aj, tak už není tak dobrý, když sam nejsi. Děkuju, děkuju, jste hodný, ale pohodě, pohodě. Už bude zítra dělat andělka na Mikuláše, místní výbor, který to pořád nechce víc říct, časem, s časem ani za to neocení, tak prosím podporu pro ní. Posíláme podporu takový lidé, kteří to dělají z dobroty duše, jako ty, jsou dobří. Žbluňk. Převaříme. Alexo, vítej u nás, čau čau čau. Teď jsem vám spustil vaše chytré asistenty. No. No do toho nalej toto. Ne, počkej, ne, já jsem to sežral. Skvělý. Opravdu skvělý. Přiklop to. Skvělý, ale teď to je... Vy to je jed. Alexo, děkuju za follow. Děkuji moc. Jak se máš? Co tě sem přivádí k nám? Ah. Dostali jsme síru. Charcoal. A ještě budeme potřebovat ten saltpeter, podle mě. Chutnat jedy? Jo, jo. Povětšinou. Neříkejte mi, že se budu muset vrátit do toho Quartermaster skladu. Čekat. Takže, jeden hrníček sulfur powderu. To dejme tomu máme. 8 hrníčků saltpetru, skvělý. Gunpowder mix a jeden nadrcený charcoal. No, takže kromě toho saltpetru to máme, že jo? No takže ale teďko musíme do toho quartermasteru. Blaster boosteru. No nic, mám se dobře, děkujem za opýtání a ty? Ale jo, tak nějak přežívám. Dobrá věc je, že jsem se nabídla jako anděl na Mikuláši, ale studuji místo, mimo místo svého bydliště. První rok jsem termín dál mít dozvěděla asi 2 hodiny předem, musela vytáhnout tátu z práce a vše bylo na poslední chvíli, vynechala jsem kus školy. Jaj. Ono je to vždycky takový zmatený tohle to pro lidi, co nebydlí hnedka poblíž. Tyhle ty věci. No počkej, Quartermaster byl tady. Pokud se nepopletávám. Jo, tady. Mně se tam fakt nechce jako zpátky, protože tam byl ten bubák. Proč tam jako jdeme zpátky? Čeho tím jako došáhnem? Opravdu skvělý. Dobrá. Ahoj. Ah! Měl už bubák? Jo, no. Fuj, to jsou hrozný zvuky, hnusný. Ne, vůbec. Saltpeter. To máme. Super, ta hra teďko ví, kde se právě přesně nacházíme. Super. Mám kladivo. Nebo co to je? Nehodlám to zjišťovat. Je to kladivo. To máš. Hadra pláne, teďko všechny ty díry, které jsme teďko prošli. OK. Není si čeho bát? Ah, žišma! Jejej! Prej! Dobrý den! Ah, pryč! Červeném kladivo! No, takže asi tak.
Zase se připravila předem včas, kolik budeme vyrážet, jsem si chtěla vykomunikovat co nejdřív. Bylo mi řečeno, že ve 4, což je vlastně 45 minut od příjezdu vlaku do města, minimálně 15 minut, jsem na přípravě vyzval asi půl hodiny zpoždění, čehokoliv znamená problém. Takhle já si žiju ve stresu kvůli něčemu, co dělat nemusím, ale vlastně musím. Jaj. Hele, tak prostě počítej předem s nejhorší variantou a potom, když to vyjde jinak, tak to vlastně by šlo líp. Fuj, krocan. Tady musíme. Dobrý. Dáme to tam. Dáme to dohromady. Uděláme velký barbum. Je to moc strašné, ne? Malinko. Malinka to. Tak. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Žíbnem to tam. A máme náboj. Who's that little one? Kitty cat. Jo, takhle. Aha. Žádný krocen tentokrát, jo? Tak, jdeme dovnitř. Toho glumonáckou dama jsem se lehce lekla, jinak to vůbec strašně není. 100%. Dej to do dírky. Hej! No. No to vím, že to musím nabít. Prosím, tak to nabij, maníčko. Haló? Jo, tak ne. Aaaa. To je logické, no ní. Tak. Samozřejmě, že nemůžeme mít jednoduchou cestu ven, ale musíme se propadnout někam do sklepa. Skvělý. Milé. Alice? Little one? Alice. Doufám, že to jsou fazole. Co má ti za oči? No tak je to kreslený. Vypadá to trošku creepy. No. Fuck, that hurts. Oh. God, little one. Dobře. Fazole? No. Fazolečky. Dítě nám pomohlo. Tanku, to je chybí průcaně. Hrali jsme vodko. Bebe. I'm sorry, little one. I hope I haven't hurt you in there. What? Tak je to bebe v pořádku nebo ne? Jasně, tady uprostřed pouště půjdeme k doktoru. To dává smysl. OK. Wait, what? V klidu. Dobře.
co je? Tohle je trošku creepy. Ani nemluvím o vděčnosti kohokoliv, obyvatele, člena výboru pro obecem asi samozřejmě, protože jako učitelka Mše vidím ty děti. Navíc mě k tomu motivuje táta, dělá to pro děti už přes 15 let. Já bych vlastně ani asi chtěla, aby ti lidé řekli, Radka tato dělá pro obec dost a ani nemusí, to obdivuji. Trošku znání by to neuškodilo. Ono se občas tyhle ty věci berou hodně samozřejmě, no. Ale neboj se, ty správní lidi pochopí, že... To děláš dobrý vůle. No. Já už to můžu otevřít? Děkuju. Tak, teďko vylezeme a 100% tady nic nebude strašidelného, že ne? Ne, bublčvachtne. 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 Skvělý. Určitě teď otevřeme dveře a budeme úplně venku. Co to je? No. Super. Sýrečky. No. Tak tedy. Ale tak zatoč s tím. Toto činí hrozně divný. Ne, proč? Ne. Proč jsme odčerpali vodu a půjdeme někudy nějakýma kanálama? To vůbec není dobrý nápad. Co kdybychom naopak načerpali vodu a vyplavali ven? Horem třeba. Popadl se hodně hluboko. O, jo, no. Já přemýšlela, že bych zařídila sekře Mikuláša spolu a napadlo mi to až dnes, což je docela pozdě, když mají chodit zítra. Jako... Dalo by se to považovat za trošku pozdě. Vůbec není strašidelný. Tu. Víte, proč já hraju takovýhle hry? Co je? Hello, how are you? I am under the water. Hello. Please help me. You're too much raining. Nám ozvalo. Zdravím, hello. Jen jsem si přišla oslavit toto nové výročí a zase půjdu. Dobrou noc a užijte. Dobrou mantis a děkuji. Bebe je v pořádku, dobrý. Mně se líbilo, jak jsem se podíval lidu a ozval se. Hello. Tak. Sýrečky, výborně. Tak. Děkuji za ty srdíčka pro Mantis. No a máme čtvrt. Tu. Okay. Jsou zápisy z nějakého vyšetřování, máme tady olej. Aha. Tak tady asi nic. Tady nikde nic. Haló? A počkej. Come on. Tiše. Pozdrav, příteli, tu se ještě žije? Ne. Není tomu tak. To, co vidíš, je pouhým odrazem mé duše, která se obtiskla do internetu, když jsem umřel. A to vyzerá v pohodě, snad si zaspím. Jo, určitě.
Lukino, čau, vítej. Jak se máš? Přijel upravit komand v SEčku. Ano, ano, ano. Co jsem jako princ Perzie? Shit. Tajemná komnata, no. Ne, opravdu, opravdu se mi chce lézt kanálama, fakt že jo. Ten koment, který se spouští nějakým keywordem, kde je upravit z chatu, musel bych na to mít přístup. Má přístup, takže je to na tobě. Děkuji, si hodný. Uřídíme mu slipy. Dáš někdy don't scream? Možná. Tak. Dobře ty, ale jo. Zatím žiju. Stále ještě trochu. Jsem ten volej. Já tady jako... Přijde mi, že... Máme docela zásobu. Matla se děkuji. Ale mimochodem je čtvrtek, že budeme... Děkuji, děkuji pane. Vy se můžete taky napít mimochodem. Kuk. Super. Sýrečky máme. Lalalala. Okej. Okay. Na. Myška. Jdi pryč. On that day, the people thronged the byways of the city. When the doors of the tower opened, the new empress rippled through the crowd before her like dye into water. Tehana, blessed Tehana. She stepped down, bareheaded and barehanded, dressed in a simple robe. Okay. Some cried out with joy, some wept openly. Behind her came Tamaku and the rest of the alchemists, bearing a litter on which rested 7 crystal orbs. Wait. Ne, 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 to jsme to pochopili. Co? Mám tát. Skvělý. Takže tam jde stealth. Ple, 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 ple. Šmarja. Bych chtěl češtinu, aby jsme se mohli pořádně ponořit do toho lore tady. Každopádně on je tak jako zamotaný, že nevím, jestli i ta čeština by nám s tím pomohla. Každopádně se mi to nechce úplně překládat. To zkusím si taky. A pane Gehryzlivě, ty jsi stal kapitánem, jo? Vítej. Gratuluji každopádně. No hele, já bych to tady asi utnul pro dnešek. A budem pokračovat příště v pátek, jo? Teď to začíná být velice zajímavé, nebo respektive už nějakou chvilku je. Takže se máme aspoň na co těšit. Už je dávno po čtvrt, takže jsme měli končit stejně tak. Každopádně děkuji, že jste dorazili. Kamarádům tady děkuji za postražení. A uvidíme se ve středu. A pak v pátek. Jo? Takže mějte se krásně. Díky, že jste tady byli se mnou.
Chce někdo byste mě do školy? Jasně, jasně. Mějte se krásně, dobrou. Jestli chceš vyřešit ten Stream Elements, napiš třeba na Instagram. Tak mi napiš ty, ať já tě nemusím hledat. Děkuju. Tak. Gary, zdravím tě. Čau. Nebo nech na Verču. Je to jedno. Dobrý, mějte se. Čau.